pojďme dál. Tady vítejte u nás. No tak já jsem přišel k jazzu v České republice, protože jsem jako 14-letý kluk potkal lidi, kteří dělali jazz, a musím asi se přiznat, že se mi nejvíc líbilo ten jejich smysl pro humor. Ještě dřív, než vlastně jsem začal milovat tu hudbu. A teprve vlastně potom, po několika letech, jsem vlastně přišel na to, že ta hudba je vlastně úplně úžasná a že je v tom nejvíc svobody a víš, jako takový ty invence, co si člověk vlastně v životě vůbec si může přát, aby vlastně mohl něco takového dělat. Není lepší místo na světě pro jazz než New York. A když člověk tam jednou přijede, tak já si taky myslím, že jestli člověk nebydlí doma, tak to je jediné místo, kde se člověk může opravdu cítit doma, je New York. Aspoň to si opravdu upřímně myslím. No tak já jsem vlastně opustil Českou republiku v roce 80. Mm-hmm. A myslím si, že potom, jako my jsme tuto chalupu vlastně koupili v roce 2003. A to už jsem vlastně byl takovej člověk, který miluje ten New York a miluje všechno, co je vlastně s tím spojený, ale zároveň jsem pořád ten Evropan, a moje žena taky, ten Evropan, který je nadšený z něčeho, co je starýho. A vlastně si toho začíná, člověk si toho začíná hrozně vážit. A taky jako Američan jsem viděl to, že tady ta Šumava je hrozně blízko Itálie, je to hrozně blízko Alpám, je to vlastně úplně nejlepší centrální bod v Evropě. Takže já jsem to vlastně viděl už očima toho Američana, který vlastně, když se jede 5 hodin, tak je to blízko. Protože když se začíná jít jako 12 hodin, tak už to není blízko. A když se jede 20 hodin, tak už to vůbec není blízko. A takže vlastně najednou mě připadalo, že to je úžasný, tohle to je vlastně 5 hodin od Itálie a vlastně může se dojet kamkoliv, je to uprostřed Evropy. A taky rozumím tady všem, jak mluví česky. Až už slyším Mozarta. To je Mozart. Aha. A z čeho to je? To je jeden nějaký kvintet pro Lesní roh. A já to mám někde napsaný. A je to na YouTube a můžeš krásně to slyšet. Je to přesně tohle, co se dá. A je to ta nejlepší čas. Pochopitelně. No mně se to líbilo, že to vlastně nebylo opravný. Že to bylo kamenný, to se mi hrozně líbilo. Taky se mi líbilo to místo, i když to místo vlastně nebylo vidět, protože tady byly obrovský stromy, 35 metrů vysoký stromy, které byly náletový stromy. Jo. Tady jako nikdo nebydlel a hned první rok tady nad tím chlívem spadla střecha. A ta střecha tam byla asi 250 let. Já to koupím a hned spadne střecha. A vzpomínám si, že tam v tom chlívu tam je ty klenutý klemby a hned mi řekli, pane Nenka, to dejte pryč, ty klenutý klemby, tam uděláme rovnej strop a bude. A jsem řekl, no ale ne, ty klenutý klemby, kvůli tomu jsem to koupil. A takže hned jsme začali, takže vlastně od začátku to bylo tak, že byly 4 střechy nový. A všechno byly 4x, že jo, protože jsou tady vlastně 4 domy. A takže to vlastně velice dlouhou dobu vlastně to stálo hrozně moc peněz, ale my jsme tady ani nemohli bejt pořád, protože tady vlastně to zázemí nebylo. A takže jsem si okamžitě uvědomil, že jestli já, protože jsem asi rozmazlený, a nebudu to říkat nahlas, ale moje žena je ještě víc rozmazlená, jestli je nějaká naděje, že tady někdy vůbec my budem, tak to musí vlastně fungovat tak, že to je starý, ale že je to v dnešní době a že vlastně to funguje tak, aby my jsme vlastně tady mohli existovat, i když sem přijedem třeba jednou za 2 měsíce. A tak vlastně tepelný čerpadla, fotovoltaika, protože všechno tohleto, já můžu vytáhnout telefon a můžu se podívat na telefon a vidím, co se děje a můžu to ovlivnit z New Yorku, což je úplně neskutečný. Takže tohleto stavení dneska je jednou nohou 6 let starý, což se mi líbí. A tou druhou je naprosto v dnešní době. Já jsem měl 3 nabídky od firm, které jsem našel někde na internetu a já věřím tomu, že jsou to naprosto skvělé firmy, akorát, že já jsem vlastně vůbec tomu nerozumím. A každá měla prostě něco úplně jiný názvy, úplně všechno jiný a já jsem si vlastně uvědomil, že já musím najít někoho,
kdo mě s tím letím provede. A protože jsem znal jednoho člověka, který pracoval pro pre, tak já jsem s ním si řekl, jsem mu, prosím tě, koho mám vybrat? A on se na to podíval a řekl, z tohohle toho nevíš, ale vůbec nic, protože to jsou věci, komponenty, které prostě se nějak jmenují, ale prostě to není možný. A takže já jsem mu řekl, hele, prosím tě, neděláte to vy taky? A on říká, jo, děláme. A já jsem řekl, ok. A kvůli tomu vlastně já mám fotovoltaiku od pre, protože jsem chtěl, aby to byl někdo, koho znám, kdo je tady dlouho, komu můžu zavolat, když náhodou se něco stane, kdo tady bude nejenom příští rok, ale za 10 let. A komu můžu důvěřovat. A proto já mám fotovoltaiku od pre. A je to nádherný. A můžeme filmovat. Vítejte do 21. století. Tedy jeden krok zpátky, jsme v století 16. Tady, jako když půjdeme tudy, tak přijme do 16. století. A teď tady vstoupíme do století 21. Vstoupíme do století 21. Tohle to je určitě ten počítač, který to všechno ovládá. A tohle to jsou vlastně jenom pojistky a zapnutí a všechny tyhle ty kapely. Já teda musím říct, že je to tak složitá věc, že to je úplně neskutečný, že tomu někdo rozumí, jak to zapojit. Ale přijeli chlapi a věděli každý kabel, kam má jít. A všechno to zapojili. A byl jsem z toho úplně vedle. A hlavně to funguje. Tohle to teda není úplně elektrický auto, ale dojede dostatečně daleko, abych si koupil mlíko, abych si koupil všechno, co potřebuju. A takhle to jenom nasadím a sluníčko mě doveze. Tak jak vidíte, já hraju elektrický kytaru, na elektrickou kytaru, takže já potřebuju k mému umění elektřinu, takže to je vlastně, to je ta naše symbióza. Já potřebuji elektřinu.